pár slov k dokumentaci, dělal jsem stylem, kód, ukázka, takže když jim něco potřebuje, protože si tam, prostě vidět vždycky celý příklad toho téma, který je pod tím pak zobrazen. To můžu ukázat třeba na konci, jenom jak to vypadá. No, proč vlastně jsem začal dělat nové gry? Tak bylo to hlavně z důvodu, že u těch stávajících mě buď nevyvolovalo API, nebo vychyběly nějaké vlastnosti, nebo nějaká větší customizace, kterou jsem potřeboval, takže proto jsem začal dělat nové, vzniklo to asi před dvouma roky, kdy ten grid měl asi jenom tři soubory zdrojový, takže od té doby se s tím docela dost pohlo. No a všechno bych řekl, že výjimečně, tak třeba jakoby inicializací a customizací těch buttonů, který se mimochodem dají použít třeba i mimo ten grid, potom na ně se dá nastavit nějaký permissions nebo něco takového. Například třeba čistím sorting pomocí jQuery UI, kde je akorát problém s filtrem a se stránkováním, protože ten JavaScript posílá na server vždycky všechny data, co jsou v té tabulce, a pokud tam máme stránku nebo filtr, tak ty data nejsou kompletní, takže to pak třeba se špatně si sortuje. Takže když ten používá, když ten sorting, tak ideálně bez toho filtru nebo bez stránkování. A možná by se často dalo třeba udělat se stránkováním, že se to přetáhne na číslo té stránky a pak by se to třeba dělalo, pak by se objevila druhá na následující stránka. By to možná šlo. No, může možnost použít buď defaultní filtr, anebo filtr s vlastním formulářem a tam si potom už na data source uděláme vlastní podmínky. Tady jsem dělal takový jednoduchý schéma gridu, kde jenom je ukázání, že je potřeba nějaký data source, posílené sloupce, nějaké rozšíření a rendere. K tomu jsou ty komponenty, které si teda dají použít samostatně, jsou tyhle čtyři. No a jak to vlastně rozchodit, tak instalace je jednoduchá přes Composer, napíš to klíčové slovo a pak verze, kterou se instalovat, je to normálně. Vytvoření komponenty jednoduše na prezentu nebo na nějaký další komponentě vytvoříme a template potom jednoduše vypíšeme. Tady je ukázka inicializačního kódu, kde vlastně stačí, když do use použijeme source a grid. To jsem se snažil právě při přechodu s tím, nebo když jsem vytvářel novou verzi 2.0, tak aby jsem to zmenšil na co nejmín. A pak třeba, když používáme NT database, tak tomu datasource pošleme selection z NT database table a teďka od té verze 2.0 je ještě povinný nastavit primární klíč. Ten je defaultně ID a vytvoříme na konci gridu, nastavíme ji tím data source, vrátíme ji a v tom projektu zase jednoduše vypíšeme. Mám tady jenom ukázka, jak to potřeba může vypadat, že to vezme prostě názvy sloupců z databáze, pokud nás tady nemá žádný sloupce a defaultně je zapnutý sortování na jednom sloupci. Že se dá jeden čas sortovat jenom jeden sloupec, podle jednoho sloupce. Když chceme přidat nějaký vlastní sloupce, tak to funguje jako NT formuláře přes metody začínající F, třeba F-text nebo F-date, přidáme různý sloupce, různý typů. A pak třeba date má, když chceme víc nastavení, tak jednoduše na tom ta metoda F-date vrací instanci toho sloupce date. A nevím si programovat různé metody, třeba nastavení formátu pro to datum. Pak má hry různý rozšíření, třeba pager nebo export a takový. Takže tady je ukázka jenom, jak se třeba nastaví pager zapne. Je defaultně, může být bez parametrů nebo mám si, že čtyři parametry, ten první určuje právě limit na stránku, druhý
určuje, po kolika stránkách, když jí bude víc než to číslo, tak po kolika se zobrazí ten advanced pager. A pak ty další jsou akorát, jak se nastaví, kolik bude na, to advanced, kolik bude na začátku a na konci a uprostřed. To už si můžete vyzkoušet, jak to chtít. A pak má Magrit nějaký eventy, například on sort nebo on edit cell, kde se nastaví kapové, jak chcete vypnit, nebo přes this a zav metody, se dá taky se dá vpsat array, typově. No a na foru ještě, co se nejvíc řešilo, to právě při načítání snippetů po Ajaxu, tak jsem zjistil, že některý jQuery nete nemají automaticky na Ajax Complete nic namapovaného a že je potřeba volat jenom, že se buď musí dávat určitý klasy, anebo to, ten get nebo post z toho JavaScriptu se musí volat určitým způsobem. Takže já jsem si snažil, aby to nebylo závislé na žádný tý nete, na žádném tom jQuery nete. Tím pádem je potřeba mít tam nějaký plugin, který to zvládne odchytit na Ajax Complete, jako všechny requesty. A potom překreslit snippety. No a ještě tam byl problém s načítáním JavaScriptu a CSS, vzhledem k tomu, že ten grid defaultně vypisuje ty JavaScripty do templatey, tak už je tam třeba dokument ready, nebo je tam nějaká taková funkce z jQuery, a tím pádem je to třeba to načíst až do stránky ještě předtím, než je tam vložený grid, takže ideálně já jsem to hlavičce. Dá se to vypnout, by to dalo disable CSS nebo disable JS, kde se to potom tohle umístění můžete nalinkovat, jak potřebujete, nebo dát třeba do teď já jsem zapomněl to jméno, do drabu. No a vlastně to dává, že na tom pořadí toho načítání, ale se to načíte. Vlastně a do budoucna akorát přemýšlím, že by tam bylo dobrý mít nějaký možnost mít nějakých subgridů, který budou až se vedou načítaný po nějakém pokliku na nějaký button. A bude to asi rekurzivní, nenastavitelný a bude tam moc se dát třeba nějaký text nebo formulář, nebo třeba jakýkoliv, tam byl to místo toho subgridu. Přemýšlel jsem ještě na možnosti mít vlastní renderer factory, ale zase mě nenapadlo nic jiného, než vypisovat to do Ajíčka nebo do tabulky, tak možná kdyby to chtěl někdo vypisovat do divu, tak tam potom dám možnost nastavit render factory. No a vzhledem k tomu, že asi ty subgridy ze začátku nebudou mít filtrování, tak až udělám nějaký inline default filter, tak potom by ty subgridy mohly být filtrovaný zvlášť. A plus jsem přemýšlel na permissions, teď je tak mám fakt blbě udělaný, takže nějaký způsob mě ještě nenapadl žádný pořádný, tak kdyby někdo chtěl, tak postupně můžu poslat nějaký nápad, s tím určitě nebudu bránit. No a děkuji vám za pozornost a kdybyste měli nějaký dotazy, tak se ptejte. Takže dotaz, aby si uváděl, že tam se nalinkuje vlastní CSK, JSS, JS a CSS. A ve vlastně zrovna grid, když je JS a CSS, není to zrovna konflikt? Hnedka v něčemu, že grid, JS, mám 50% projektů, jo, jestli se to nějak neví, neprefixovat. Jo, takhle, tak to je dobrý point a je možný to dobře klidně udělat, to mě nenapadlo. To neřadí nijak a je možný teda metoda na nastavení jako defaultního řazení. Čili když přijme na tom selection, co posílám, nebo nic nastavení, tak to může grid něco nastavit, třeba jestli byl problém s Microsoft SQL, že to muselo mít vždycky nastavení řazení. Hm? To přidávání funkcí jsem tam měl trochu rychle. Chtěl bych se zeptat, jestli je možný mít v jednom funkci třeba jméno i příjmení. A současně, aby to jméno i příjmení bylo odkazem na mail, to, že tomu klientovi napíšu e-mail.
No, dá se to udělat a to už nám ukázalo dokumentace, tam je to přímo. Teď ale vypadlo, jo, už vím. Je tam právě sloupec kontejner, kterýmu se dá potom přidat právě ten text, jméno nebo příjmení. A ještě ten sloupec text má možnost nastavit mu callback. Takže při tom callbacku tam, to je vlastně to, že ukážu ten obrázek, kde ten callback ukázaný, ale dá se takhle udělat kontejner a do něj se pak dají přidávat sloupce. A vlastně tyhle ty dva budou v jednom TDčku. Prošel a popravdě řečeno mnohem radši tyhle věci dělám v latéčku, než v nějakých, než PHPčku. Jo. Že si prostě v latéčku nadefinuju nějaký bloky, kde každý blok představuje jeden ten sloupec a pak se to tím prožene. Jo, to je taky dobrý nápad, ale nevím. Možná by se dalo dělat sloupec, kterým by se přímo nastavila template. Něco takového vyšlo taky, ale připadá mi, že takhle, to mi připadá, že to už bych těch template měl moc, takže spíš jako jednu template pro jeden grid, kde bych měl několik bloků pro každý sloupec jeden blok. Jo, na bloka, to se taky určitě dalo. Máš někdo dotaz? Tak. Já si všechno teda, to díky za pozornost.